Ahoj, ahoj, tak vás tady vítám u dalšího dílu školy inženýrů. A na serveru nikde a to je 19 hodin 25 minut. 6. ledna 2016. A já mám pro vás velmi, velmi smutnou zprávu. Ale hodně smutnou. To takovou, že jsem si hrál s chemií a vlastně se stalo toto. Tady to tam určitě vidíte. Jak krásně jsem umřel. A je to proto, že mi tam vytvořil prvek nějakého radioaktivního uranu. Já jsem si toho vůbec nevšiml. A tak nám to dopadlo. Tak, já to zase vymizíkuju. A přehodím to na celorežimový obraz. Tak, už by to mělo normálně naskočit. Jo, je to tam. Tak, a já si nasadím pěkně helmu. Pětka, jasný, a jdeme si vyrobit oblek proti radiaci, který budu určitě potřebovat, nebo by se zase mohlo stát to samé. Tak, a to já znamená, že já musím tady ten rough rubber překraftit na nějaký ty silikony nebo gumu, nebo co to je. Budu potřebovat k tomu jednu sklo, chtěl jsem říct tabulku, ale tady to není tabulka, to je kostka. Jednu vlnu. Jsem si na ten recept koukal na oblek. Je to z IC2, takže Industrial Craft 2. A kde pak ten oblek mám? A tady. Kouknu třeba na boty. Se vyrábí rubber bar nebo klasický rubber. Já mám tady ty rubbery, takže to vyrobím z nich. Jo, je to připečený. Tak, to znamená na boty. Moc si teď vyrábím boty, že jo. Na helmu potřebuju mříž oranžový barvivo. Si skočím sem. Mám nějaký mříže, doufám, že jo. Jasný, mám. Oranžový barvivo, žlutou, oh, pink, orange tulip. Tak ho rovnou využiju. A je perlejs. Tak, když si udělám helmu. A počkej, to abych mohl vlastně udělat přes shift, to by mělo fungovat, ne? Jasný, funguje. To chci dvě oranžády, takže tři oranžády potřebuju. A no ty už já nebudu mít žádný kytky, že jo? Nevidím tady žlutou kytku. Jasný, ty umřeli. Takže si musím tamhle zajít do magicu. Co jsou síry. A oranžová barva se vyrábí celkem jednoduše. Myslím, jsem ne, na tebe jsem nechtěl, na tebe. Tak je to jenom ze třech esencí of day. A vyrobíme to 6 těch oranžových barviv. Takže 3 esence a máme tady 1, 2, 3. Šup, 1, 2, 3. OK, to máme. Takže si to už vyrobíme. Jupi. A poslední kalhoty. Máme taky všechno. A měl bych mít plný oblečení. A já se ještě kouknu, asi je to všechno, co k tomu budu potřebovat. Takže nanosuit body armor. Hele, 19.30, akorát mi to ukázalo. Co tu ještě máme zajímavého?
co, hele, tady ta lidička vypadá celkem pěkně. Electric boat. Elektrická loď. Jasný, tady ten scrabble box, ten by jsem si chtěl taky vyrábět. Na to je přeci ten přístroj. A ty, kdyby jsem si vzpomněl, jak se to jmenuje. A to já si nespomenu. Energy to nebude. Co je tohle? To? Quantum suite. Vypadá zajímavý. Někdy ICčko mohl taky zkouknout a podívat se na ně, jak to funguje. A recyklátor to byl, že jo? Kineci... Byl asi lepší tady, když to napíšu. Reci... Ha, bude to tady? Ne, to je chisel. Factorization, to taky není. Ne. Chci recyklátor. Tady je recykl. Ten bych si mohl taky někdy ukraftit. Poměrně jednoduchý dirt, iron, glowstone a kompresor. A kompresor, oh, jo, tak, na, tak tohle ještě dělat nemůžu. Buď mechanismus nebo ICčko. Stony bych měl, basic machine casing, iron platy. No to taky by nebylo těžký, takže to bych klidně i vycraftil. A to ani nepotřebuji stroj. Tak jo. A ještě jsem si chtěl podívat na nějaký armor. A je, proč já furt dávám ten chat? Armor. Armor. Máme tady armor stand? Máme tady armor stand. Jak on se vyrábí? Dva irony a 3 stone slaby. A žádný jinačí tady asi není, že ne? Pum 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 pum. Tut, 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 nevidím. A vylítni hore, tak. Takže se ještě ukraftíme. Šup. Rovnou si udělám pod ní blok redstoneu. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět. Takže dvě železa. Raz, dva. Slaby. Máme. Počkej, ještě jeden slab. Takže tři slaby. Dva irony. OK, to máme. Teď si uděláme ten blok redstoneový. Máme. OK. To je dobrý. Tak a běž. Utěkuj, utěkuj, utěkuj. A kam já si ho dám? Já ho chci někam tady stranu, takže bych si ho asi narval sem. Zatím, když tak to potom změním. A pěkně si tam nahážu věci. Teď když se shiftem a pravej. Jasný, paráda, funguje to. Oh. A jsme chráněný, OK. A krap, proč já najednou furt říkám OK, já jsem to někde slyšel a jak se toho nemůžu zbavit. Ha. Tak, žlutý barvivo si hodím sem. No, tady to si hodím někam k přístrojům, kde mám pohle. Jasný. Tady mám ještě nějaký chemický prvky. Tak, jsem mi aspoň volní místo. Chybil? Ne, dobře. Dobře jsem šel. OK. Asi to OK. Ať už mě to naštve. Teď jsem na ní byl nedávno ještě alergický. Tak. Nahážu to třeba sem. A, aha, ale. On ten oblek nefunguje, proč? Radiation warning. Dostal jsem radiaci, pecku jak blázen. Ten armor na to vůbec nepůsobí, jo. Tak to je hodně zajímavý. Element. Element.at. Decided into element. 1 hodina 59 minut 47 sekund.
Vůbec netuším, co to je. Ještě budu muset asi probrat s Milanem. Ale já si ze sebe radši všechno sundám. A až mi doběhnou srdíčka, tak se podíváme znovu do truhly. AT. Tak, ale šup. Protože tady to je hodně divný. No a ještě bude pršet radioaktivní dešť. Sluníčko nám zmizelo. Ahoj, ahoj. Jak se vede, jak se máš? No, nevypadá to špatně. Ještě ty bodky potřebuji enchantovat. Já jsem ta horní bedna. Tak se vidíčka mám skoro full. Ještě jeden a půl. Tak. Tak. Ale teď jsem hit nedostal. Tady je AR. No, magnézium, silikon. Iron. Neznám. Tady to je radioaktivní. 1 hodina, 9 minut. Jo. Jestli se to ještě někam musí ukládat. Schválně, když to dám k sobě. Mám to u sebe. Já si dojdu pro jinou Česku, kam si je hodím tady ty radioaktivní blbosti. Mám tady. Já nevím, proč mi to teď nehytlo a předtím mě to hytlo jak blázen. Mě zbylo půl srdíčka, to mi dělalo, když jsem neměl ten oblek. To bych si asi hodil sem. Tak. Teď už by to nic nemělo být radioaktivní. Nevidím nic, OK. Zase to OK, jasný. Tady nebylo nic. A? Tady mě normálně radioaktivita zabila. Paráda. Takže předposlední truhla, OK. Zase OK. Jasný, jo, OK, furt OK budu říkat. Já mám respawn. Zajímalo by mě, co to tam mě zabíjí. Protože fakt vůbec netuším. To mám udělaný radioaktivní oblek. Který by snad měl fungovat. Já vůbec netuším, co by. C2. Rubber boots. Jeans. Hazmat. Ne, netuším. Co je tohle? Mám tu nic. Mám všechno to, co bych měl mít. Nevím o tom, že bych měl mít ještě něco jiného. Tady bych si mohl potom udělat i ten box. Sweet plateu. Sweet ingotu. No, to bych si mohl vycraftit. No, to nevidím nic složitýho. A tady nevidím nic, co bych já musel teda mít. Co je tohle? To je baterka, to nic. A když dáme minechem. Minechem, dobře. Food room. Jsou jeden, druhý, třetí přístroj. Tady je lidová čestka teda. To se dělá z lidu, to je PVčko, dokola čestka. OK, takže to si můžu vyrobit. PBčko, tady mám 4 kusy.
Jdem do poslední. Tady žádný nemám, OK. Kaž, teď mi to neudělalo nic. Protože to má být radioaktivní. Schválně zase otevřu tu lesu Česku a umřeme. A hele, najednou jsme neumřeli. Tak, a teď mi řekněte, jak je tohle možný. Když si vezmu ten blíd k sobě. Počkej, já jsme měli 4, potřeba jenom 8. Dalších 4 si vezmu. A teď se podívám, co tu je to, co tu má tu radioaktivitu. Teď jsou silikóni. No. Tady to je radioaktivní. A nic jiného radioaktivního tady není teda, OK. Radioaktivita 1 hodina 8 minut 22 sekund. Nestakuje, OK. S ní budu furt říkat to OK. OK. Tak. Si ji teda odkopnu. Vezmu si klasickou česku, až myslím si ji dal tady určitě. A si rovnou bych mohl udělat potom dvě. Teď si ještě vezmu těch, kolik to bylo. VBček ještě 8. Už je tady. Mám tu krafták někde hozený? Nemám. Dobře, tak vezmeme si tohle. Vykraftíme si dvě česky. Šup. Dvě lidový česky, mě by zajímalo, jestli se budou spojovat. Ne, nespojujou se, OK. Ty sem. Si tak ty hodím pěkně od sebe. Tak, hodím si ji dolů. Hodím si je sem pěkně do čestek. Ty lead chest virus, affected story, radioactivity, chemicals and... OK, tak jo, mám to tady. Někdy bych si udělal teda lídový jako brnko. Kouše to pěkně, že jo? Mě to zatím nekouslo. Když v chatu, když se podíváme, warning, to je stejný element a tady to je 3 hodiny, tady to je hodinu, 46 minut, 59 minut, 47 sekund. Radioaktivní varování. Ne, nevím, co mi tam píšou. Netuším, co po mně chtějí. Vůbec ne. To už je tady stroj, tady nic není. Tady je aluminium, kam si dávám aluminium. Takže aluminium si budu dávat do tady ty černé česky, dobře. Tak, ty budeš na aluminium. Sem. Není. Aluminium. Tak, 17 aluminia. Teď z toho se dělá taky aluminium. Co to tady máme? A? Jo, to mám připravený věci, že je tam zkusím naházet, uvidí se, co z toho co si vezme. Tak, já si tady vyrobím z tohoto aluminium. V čem se to dělalo v tomhle, že jo? Určitě. Pojď sem. Ty pojď sem. Jo, ono si je tady odsud brát nebude. Dobře. A pojď sem. Tak. No, je z toho dost. Že ty blik kosky se vyplatí. A
Asi ještě, co tu máme? Nic jedovatýho to nedává, OK. Co říkám to OK? Nechci říkat OK. Tak já schválně otevřu Česku. Jo, tady máme hliník. Tady. Nic se nestalo? Nic, nic, dobrý, dobrý. Tak, kde pak jsem si hodil ty kosky? Tady. To tam rozhodně půjde, protože z toho je nejvíc aluminia. Ať žijou vesnice. Takže 64, 64, 64. Pojďte, všechny. Ven. 64. No, nebylo 64, ale to je jedno. Tak, kopneme ještě tohle sem. Tak, další várku. Takže aluminium sem. Aluminium sem, aluminium sem. A aluminium tady. Víte, kopneme tady nahoru. Tak, očko, očko, tohle, tohle. Nevypadá nic, co by bylo radioaktivní. Co je tady to? PB. Lead. OK. O, hele, tady je to vidět, jo? Značka PB, píšou tomu lead, ale značka PB je po česku olovo. Takže 100% lít je olovo. Jsem chytrej. Já jsem chytrej. Tak hodíme tam schody. Jo jo. Ale tady by mě zajímalo, proč nestíhají tady ty kabely teda. To se divím. Z toho Ender IO. Já si myslím, že jsou nejrychlejší, ale jak je vidět, tak asi ne. Z toho ale to už všechno, jasný. Nic nebere. O, tady to má kolik. Taky to nějak extrémně nežere. Já řekl bych, že ty kabely prostě nestíhají. Tak, tady hodíme stáček. Tady to bychom mohli odezdat. Máme tady. A L tady. Tak a zbytek hodíme hore. Tak. Přerovnáme. Tady tu bych mohl hodit taky k ním rovnou. Tak to doplníme. Očko, dobře. Očko, vidím nějaký sem, vyjde se tam, tohle nevyjde, takže tu už hodím sem. Tak schovám si hliníček. Tak, jak to s tebou tady vypadá, dáme další blik. Tak nám tu pěkně jede. Takže nejlepší je fakt nacházet ty vesnice a vybírat z nich briky, anebo hledat prostě klej. Vykopnou klej klidně lopatkou, která bude mít na sobě enchant, něžný dotyk, po česky teda a po anglicku je to, já to vidím, ne, no po anglicku je to jako dobrý taky, jo, já to vím, ale jako vím to, nespomenu si. Silk touch, teď jsem si vzpomněl, já vím, že jsem to věděl. Mě zajímalo, kolik tohle z toho žere energie. A další věc, co mě zajímá, co je toto. Nemůžu klikat, co chci. Nic, nevím, netuším. Jestli jsem ještě se do toho nechá něco zavést. Jestli to tam potřebuje třeba víc vedle sebe kyslíku. Netuším. No a tady v tom si ten hliník potom poskládám pěkně. Takže já si tu knížku předám zatím. Pojď ke mně, utíkáš.
Dáme si tě do lupy. Jak Milan správně podotknul. Je to to samé jako v tom AgriCraftu prostě. On si zapisuje všechno, co jsem kdy používal v AgriCraftu, to funguje vlastně na podobný princip. Jediný, co se mi nelíbí teda, já si ji asi vykopnu. Myslím, že jsem o ní přišel. Tak, teď si ji hodím z druhé strany. Ano, to je ona. Tak on to vypadá mnohem lépe. A já si tady dám Journey mapu. Dám si tady značky a vypnu si. A možná bych si mohl vypnout ten portál 2, protože to bylo jenom pro Nether. Kde to bylo tady? A kdyby se náhodou zase něco stalo, tak ať ho tady mám připravený. Tak, OK. Tak jak to tady vypadá? Tady už máme plno. A Elko. Tady se plní Alko pěkně. Vyhodit. Taky. Šup. Tady je 64. My máme 64, tady taky. Jo, už to mám skoro plný zase inventář. Tak, jedno ALko, další. Vyhodit. A dáme si tam další várku. Tak, poskládáme do bedničky. Uvidí se, jestli se mi tam ještě něco někde vejde. Dá to, že už ne. Co tady, vejde se něco ještě? Já mi zkouším. Jenom jestli tady není, dobře, takže to už naházu sem. Tak. Tady si uklidíme hliníček. Bych si mohl někdy udělat autocrafting. Jak vidíte, je to strašně zábavný, záživný a nikdy nevíte, co vás překvapí. Když si uděláte antiradioaktivní oblek, tak je vám k prdu a stejně vás to uhodí a při nejlepším zabije. A tady už máme plno. A Elko sem, a Elko tady. Pryč. A Elko. Pryč. Taky pojď. Pojď. Další. No, jak to tady lítá? Kdyby jsem si líp učil chemii, tak ani nepotřebuji vědět, co k čemu je, a už to poznám podle jenom tady SI kouknu. Jasný, tady nějaký AL, to je hliník, to vím. Jsem viděl, aby ne, že jo, kdo by to neznal. Tak, vyhodíme tam další. Jsou nejdůležitější prvky. Kort třeba takový kuprum. Neboli takzvaně kopr. Neboli měď. Dejte si měděný okapy, tam hlavně někde tamhle ve městě a za pár dní už tam nejsou. Protože si je odvezou, kamarádi odvezou. ALko. Bude další ALko. Já tam přehodím. Tak, šup sem. No jo, už se to krásně plní. Tak, ALko sem. Plní se mi další ALko ještě. Mohlo by. Tady to třeba neznám vůbec. Nějaký kaolinite. To bych chtělo, kdybych chodil do školy, tak bych se asi o to začal víc zajímat. Při chemii. Učitelka se by se nejspíš hodně divila. Škoda, že ten Minecraft a tady ten mod obzvlášť k tomu nebyl. V mý době. Že by se mi z toho hodně potom hodilo. A
Elko. Tak, tady máme co? Jo, tady. Teď zkoušíme, jestli se tam něco ještě nekopne náhodou. Ne, z toho to vypadá, že tam nic nejde. Teď si to doházím tady. No, to bude bordel, až to budu muset hledat. Máme. Už máme hotovo? Nemáme. A L nemáme žádný hotový. Očko. Tohle, tady. A tu, a tamhle, a tamto. No, je hodně zajímavý ten Minechem. Tak a Elko. Dovidíme tam poslední. Tak, a její holka. Ale jedu už jenom 31 minut, jo? A jeden furt to samý a jedna, de facto. Že jak vidíte, tohle se taky asi zabere celkem dlouhou dobu. Co jenom přeci těch zkumávek na jeden ingot je dost. A toho hliníku asi bude taky třeba dost. Že co jsem koukal, tak x strojů se kraftí s hliníkem. Mám za to, že to bude určitě i v Galacticraftu. Takže, sakr. A to jsem tam chtěl ještě natočit, tam ty ostatní zdroje, co tu mám připravený. Tak asi vezmu po jednom vždycky a ukážem si je po jednom. Tak, uklidíme si hliník. Máme ještě nějaký hliník jiný? Nemáme, dobře. Tak, tady to si napíchnu sem. Do česty. Víš, jestli tam ještě něco bude fungovat, asi už ne. Takže už jedu čtvrtou bednu. A prd jsem vyrobil. Nevím, jestli to pak budu muset vyhazovat, nebo si udělám nějaký kontejnery na to. Bůh ví. A nebo budu vyhazovat ty nejčastější. Tak. Kam já jsem si je dával, tady. Já si tohle všechno schovám. To patří sem. Taky sem. Ještě si tam... A, ono jde rolovat dolů. Dobře. Tak sníme si dva toustíky. Jeden. Druhý. Mohl bych klidně začít tady od té bedny, kde je toho míň. Sebe vezmu po jednom. Magma, ty jeden. Jedno vajíčko, glowstone, slime ball, flim. Ten power. A něco to bude házet. Tak, bude z tebe něco. A jo, spousta železa. Elektrický metr. Všechno to bere zatím. Taky, co ze schodu? Ani nevím, co to dalo. Magma? O. Nějaký plutonium. Vidím, že... A jo, je radioaktivní. Takže to budu muset uklidit do bedničky. Poslední je stable. Stěny jsou lid. A co flintík? Vidím žádnou novinku. A? Jo, už ho to sežralo. Nevím, jestli to něco někam dalo teda. Nevšímám si ničeho, ale sežere to tak. A? Botl to nebere. Bože. Co vajíčko? Vajíčko to vypadá taky nepapá, glowstone. Teď se to seklo a spadla hra, ne? Ne. Ale otevřel jsem jí dřevo, zajímavý. Co z toho je?
Okej, ale to mě nějak nezajímá. A 20. hodina? Mě by zajímalo, co bylo s tou Glowstone. Aha, nic. Dobře. No tam dáme ještě jednou. A? Tak nic špatného. Že tu si dáme sem. Tak. Botle, všechno tady to můžeme uklidit. A tady ty jediný to nežral. Dobře. To znamená, že já si tam tohle všechno nahážu. Že to je materiál, který nepotřebuju. A tady to si tam dohážu taky rovnou a je pokoj. My se uděláme nové železo. Ečka to dává asi hlavně koukám. To dalo něco do silikonu. Slime wall. Tak jo, teda nepapa. Ale předtím se mi zdálo, že ho sežral, ne? O, teď se to zase seklo. Asi vždycky kliknu na ty recepty. Takže já si tohle nahážu hore. A přihážu si, dobře. O, water. Kobalt, oxygen, copper, tin. Silikon, nic nevidím, co by bylo špatného zatím. Vidím si tam ty slambaly. A jo, tady tam water, poly, metal. Ježíš, já to ani nepřečtu, já na to kašlu. Vůbec mě to nezajímá, něco je tam napsaného prostě. Tak, glowstone. A, ten to sežralo a nic moc to nedalo, no. Dobře. Máme silikony. Mě by zajímalo, jestli to vezme tady ten poškozený nástroj, jestli jo, tak tam mám spousta brnění, který bych si tam mohl taky potom překraftit. A, ale nebere. Takže to, co je zničený, to nebere, tudíž je to na vyhození. Co to tady dává? Kerulose. Neznám. No, ale když to tam dává, tak proč ne, že jo? Napiju kafete. Kafečku můžu uklidit. A tady to můžu vyhodit. No jedem schody, jste pomalý. Na to čekáte. No, ona vlastně je blbá energie. Nechápu proč jako. Ale to je jedno. No. To je jedno, no. Ukaž, já to doházím někam tady. Máme všechno 64, tady máme všechno 64. Tady ještě můžeme zkusit, jestli něco někam padne. Nikam nic. Takže to doházíme sem. Co ten silikon nevyšel? By se mi tady hore? Tady jsou silikoni, jasný. Když nevejde se mi tam F-ko, vejde, F-ko se tam vejde. Takže šlík si hodíme sem. Tak. Tady ty věci to teda nezbaštilo. Teď bychom mohli vyzkoušet ještě tady ty věci. A věří, že tady ty osmium. No a jo, zkusíme to tam, co to tam hodí. Ukaž, co to hodí z osmia. Osmium. A jako tam naházíme všechno, máme ho dost. Vyber to Alif Nugget, schválně, jestli si ho vezme.
Oj, dává ho tam dost. A nejsi si ho udělal zpátky tolik ingotu třeba. Aha, tak ten si to nevezme. Dobře. Co tady ten armor? Armor si to taky neskousne. Tady ty rolling machine. Když si to papá, tak to je dobrý. Schválně vyzkouším tady ty zombie hitky. Hetky. Het, tak. Abych byl správný. Nic špatného to nedává, to je dobře. Iron. Fe, O3. Oxidační iron. Dobře. Ještě máme irona. Neboli teda železo tohle. Ferium, nebo jak by se to mělo nazývat. Ore, bla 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 bla, asi jo, tak nějak. Fe. Dobře, ať si to najde, že? No, ale je to taky dost. Já už si to sem doházím. Schválně si tu něco tady zkousne. Jasný. Tady asi nic nebude. Tak a v poslední bedně. Nic. Takže už to začnu házet tady do té bedny. No a pak si to zase zpátky překraftím postupně na ingoty. Tak, máme hotovo, co je tady. Jenom zkoukne, jestli není něco radioaktivního, nevypadá to tak. Tak, hodíme si tam ty hetky. A no, ty taky nepůsobí dobře. Takže hodíme tam s tím dynama. Jo, ty si to papá. A to je zlato. Jo, ty to píše tam nahoře gold. Iron, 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 lead, ferrous, always je osmium. No, ale nepíše to přesně podle toho. Že ferium nebo něco takového to bude. Neřeším, čau. Tak doházíme věci. Tak co tam teď hodím? Hodíme tam třeba vysílačku. Dobře, další vysílačka. Hodíme tady ten signál blok. Další. Co tu máme? 64, 64, 64, 64. Už se mi tam víc nevejde. Takže si to něco málo pamatuje, jestli je to tady v tom bufferu. Netuším, hodíme si tam tady to brčko. A to vypadá, že to asi nespapá. Brčka to nepapá. Dobře. Co tady ty blitzrody? Ty to taky nepapá. A papá to redstonek. No jo, ten to papá. Tak, uklidíme další přísady. Takže to nám to nepapá, tady to nepapá. Tak. To si hodíme k tomu. Tak. A redstonek už to dopapalo. A schválně si tu něco špatného z redstonu. Vypadá to, že není. Tak já si uklidím. Schválně tam hodím perly. Z toho bude něco špatného určitě. A hele, jako bych to neříkal. Taký Einsteinium. Tady jsou nějaký kalcium karbonát. Ty jsou v pohodě.
Hodíme tam brýličky. No, ty to taky dali dost. Hodíme tam další brýličky. Tak, další brýle. A tady mi zbyde Skystone. To je zvědavý. A je tu něco špatného? Brýliček? Vypadá to, že ne. No, no tady to bylo dlouhý. Keratin. Není tady to hliník? Ne, není. Tak, to uklidíme. Vidíme tam ten Skystone. Vít patří tady, takže pojď sem. Tak, uklidíme si. Kde se myslím ještě něco? Vypadá, že už mám plno zase. Tak pojď tady dolů, dolů. Já si kupnu, jestli tu nemám nějaký hliník. Takže není, dobře. Tak, tady se taky nevejde žádný prvek, ale něco se tam dostalo. Tak, sem taky. Sem ne. Tady taky nic. A zbytek hodím sem. Tak, koukneme tady, co máme. O jo, tak tady to ještě. Jo, tady už to dojelo, to z toho to moc jako nepadlo. No, tady je nějaký hliník. Argon. Hele, tady to je radioaktivní. Si tady uklidíme zase do čestky. Kdyby je mohli dělat větší ty česty. Tak, klikáme, dobrý. Jo, tady si něco vešlo. Rfčko už hodíme asi sem. Tady ho dáme tady do týlní. Tak, tady dáme hliníček. No, nějaký hliník jsme nazbírali. Kolik natáčím? 47 minut, takže já to ukončím. Ty Skystony si tam hodím za kamerou. Obsidiány nějaký, tady vozíčky, jestli tam budou, Bůh ví. Nemám to odzkoušený. Ale tak tady to si ještě uděláme, ten Skystone. Že tady máme někde ten radioaktivní potvorák. No, ona není energie, takže to půjde pomalu. A budu muset ještě udělat nějaký, asi zatím bych udělal big reaktor, jestli bych ho udělal tady za budovama někde. Tady v těch prostorách nějaký lehčí big reaktor. Nevím, jestli ho budu natáčet nebo ne, protože jsem ho ještě v životě nedělal a vůbec netuším, jak se dělá. Takže asi bych to dělal hodně dlouho. Maximálně, že bych ho potom za kamerou dodělal, protože si na to budu potřebovat dodělat to kryotérium. A pak akorát, že bychom se ho zalili, zavřeli, pustili, napojili se na kábel a jeli. To je jediné, co asi bych udělal na kameru. Netučím, jestli tam, jako fakt jsem to nikdy neskládal, ten big reaktor. Nejsem v těch modech nějak běhlej. Nehraju to nějak extra dlouho. Až teď jsem si o to začal ještě víc zajímat a hlavně hrát, nejen koukat. Z toho koukání to taky toho tolik nedá člověku, jako když se s tím přímo zabývá. A má s tím pracovat a pak musí tápat, co dělá špatně, kde dělá špatně, co nedělá špatně, hledat co, kde, jak, proč, co ho zabilo, co mu pomůže, pak zjistí, že mu to stejně ani pomalu nepomůže. Tak prostě tak, no. Ale, peblejs. Oh, stal jsem krásný. Uiii. Co když poutachnu? O! Dáme si helmu, a když to udělám bez helmy? Jo. Jo, jo, funguje to, funguje to. Já vám děkuji lidi, mějte se fajn.
Doufám, že vás to tak nějak bavilo, že vám ten minichem něco řekl a doufám, že mi dáte nějaký dobrý nápovědy, nebo nápovědy, otázky, dotazy, ne. Prostě to, co bych měl udělat, tak. Abych věděl, co mám udělat. To potřebuju. To potřebuju a chci vědět, proč mi nefungoval pořádně ten oblek. Jele, to jsou moje kaťata. Kaťata, jo. Tak jo, mějte se fajn, zatím čau čau.